Tak před kamerou klubové televize dnes Lukáš Pech. Lukáši, dnes jste konečně zlomili nepříznivou sérii a po 9 prohraných zápasech v řadě jste vyhráli. Je to pro vás úleva? Úleva to samozřejmě je, protože víme, co se stalo. Ale vidíme, no, tak musíme pokračovat v takových výkonech, sbírat body, vítězit. Doufám, že to otočíme. Samozřejmě jsme byli pod rovinou, nejenom trenér, ale i my, kteří jsme si hráli za své jméno, ale hráli jsme jako tým a já jsem rád, že jsme to budovali takovýmhle výkonem. Samozřejmě je na čem pracovat, že máme tam spoustu děr v obraně a tady to řešíme, ale už musíme zapracovat a já věřím, a to je jenom jeden z mnoha kroků, lepším zítřům. Vy jste dnes snižoval na 1-2, pak jste měl ještě asistenci a svým nájezdem jste rozhodl o dnešní výhře, takže s vaším výkonem nemůže panovat asi nic jiného než spokojenost. To byla otázka, nebo... To byla otázka, jste spokojený s dnešním výkonem? Já své výkony nechci hodnotit, to jsou jiní, to jste vy, to jsou trenéři. Já dělám jen svou práci a snažím se pomáhat týmu to, co se ode mě očekává a doufám, že jsem to splnil. Takže asi tak. Vy jste dnes nastoupil s Céčkem na dresu místo zraněného Milana Gulaše, tak cítil jste větší odpovědnost za tým než obvykle? Ne, protože samozřejmě ta ztráta je obrovská, Milan, chybí to střelec a líder týmu a samozřejmě my jsme si rozdělili role a mluvíme oba dva v kabině, takže jsem nepocitoval, že bych to teďka se to řídíme, nebo snažíme se kabinu řídit my dva a mluvíme do toho klukům v kabině, takže že bych jenom, že jsem někdo našel C-čko, na druhé, že bych měl být nervoznější, tak to určitě. Před zápasem hlavní trenér Jaroslav Modrý měl ultimátum. Byla tohle věc, která vás třeba víc namotivovala k výkonu? Když jsem říkal, hráli jsme nejen za trenéra, ale sami za sebe, protože ty výkony nebyly dobrý a nebylo tam nic v těch našich výkonech, bylo takový nemastný, neslaný, ale samozřejmě to ultimátum je možný, že nás to nakoplo, ale asi nebylo nic, ale bohužel nevím, jak nechci to komentovat už dál, protože stalo se stalo a všichni to rozdraví. Já samozřejmě s ním co chutné souhlasím, ale to je, já jsem o to, abych hrál a já jsem placený, abych vyhrál a vyhrál OK a pomáhal tým, takže jsem k tomu moc vůbec nesmí nic vyjadřovat, stalo se a je nový zdravý, takže jdeme zase do práce. Jako správný kapitán jste potom vzal ten rozhodující moment na sebe, věděl jste dopředu, jak nájezd provedete? Ne, viděl jsem v variantách, ale viděl jsem kluky, jak chtěli dát nájezdy, že se rozkopali, tak jsem se rozhodl pro střelu a všel to, takže jsem řekl rád, že mám dva body a ta nálada se může zlepšit, ale víme, jak jsem říkal, to první krok z těch mnoha, který my musíme udělat, aby jsme dotáhli z toho se tahout. V neděli vás čeká zápas opět tady v Budvar Aréně se Třincem. Tam jste vyhráli. Co očekáváte od zápasu? My jsme jít s pokorou do zápasu, jít s velkým nasazením, být připravený na Třinec, který má kvalitní mužstvo, ale dá se s ním hrát, s každým se dá hrát. Jenom to musíme dát 100% brusly a bojovat. Každý samozřejmě dá to co nejvíc, takže jako dneska, ale udělat méně v obraně, aby jsme mohli vítězit. Děkuju, ať se daří. Díky.